Já děkuju paní Lepšové a Pavlovi Ptáčkovi, že mě pozvali na to, abych vám tady něco řekl o českém kráteru. Já jsem teda z Jihočeského muzea, geolog, a touhle problematikou se zabývám už jako asi více než 20 let. A každá přednáška vždycky je trošku vůči tomu, co jsem přednášel někde jinde, malinko nová, takže bych vám sdělil ty úplně nejnovější výsledky, ty nejnovější znalosti, které máme teda po Čechách z hlediska původního meteoritického dopadu. Dostaneme se do geologie, kdy se nebudeme bavit o milionech let, ale budeme se bavit o vteřinách. Čili to bude taková geologie vždycky to, co se odehrálo, nebo co se odehrává během jedné vteřiny, případně nějakou kratšího úseku, který měříme na vteřiny, maximálně na nějaké minuty. První věcí, kterou bych teda začal, že vám tady ukazuju takzvaný seismický profil přes Čechy. Seismický profil, to znamená, že se vybudilo nějaké malé zemětřesení v nějaké řadě vrtů nebo povrchových výbuchů a měřil se rychlost seismických vln nebo těch zvukových vln od toho výbuchu směrem do hloubky a podle toho pak geologové určují podle rychlosti, určují složení toho hlubokého podloží pod Čechami například. A ty vteřiny tady hrajou tu roli, že v těch poruchových částech, já vám tady dám kolovat, abyste si to mohli prohlédnout zblízka, tak ty vteřiny v tomhle profilu znamenají to, že seismické nebo zvukové vlny v té horní části se pohybují rychlostí třeba 2 km za vteřinu a tadyhle to, co je červeně, tak se ty zvukové vlny pohybují rychlostí 8 km za vteřinu. Ten rozdíl je daný složením, to znamená tam, kde jsou ty rychlosti menší, což je tady na tomhle profilu tou zelenou barvou, tak to je složení, které nazýváme zemská kůra, neboli křemík hliník, sial ve starém pojetí. A jsou to horniny, kde jsou hlavně zastoupeny žuly, ruly, nějaké usazeniny. Ten, jak vidíte zde, ten přechod do těch vysokých rychlostí zde dole, to znamená těch 8-9 km za vteřinu, tak ten přechod je poměrně ostrý a ten přechod, nebo ta hranice, je hranice mezi zemskou kůrou a zemským pláštěm. Zemský plášť, na rozdíl od zemské kůry, teda krom toho, že jsou tam ty rychlosti vyšší, má samozřejmě jiné chemické složení, to znamená, jak v té zemské kůře jsou hlavní prvky křemík a hliník, tak v tom zemském pláště jsou hlavní prvky křemík a hořčík. To má za následek ten, že zde vznikají jiné narosty, ty horniny mají jinou pružnost a vedou jiným způsobem ty seismické vlny. Takže to rozhraní je poměrně velice ostré a říká se mu Mohorovičičova diskontinuita podle jugoslávského geofyzika, který tuto zákonitost popsal jako první někdy v 30. letech minulého století. A tady vám nechám kolovat ukázku zemského pláště z podloží Čech. Tam Ptáček sbíral v lomu Plešovice. Počeškejte si tu horninu a to je charakteristická hornina, kterou teda my jmenujeme jako Hadec, ale pochází z toho zemského pláště. Teďka jsme se bavili o tom, že to rozhraní je poměrně ostré a všimneme si toho, že když ten profil jde napříč Čech, to znamená, tady jsou cizí názvy, že to je z prací, které byly zveřejněny v cizích časopisech, tak zde je někde hranice s Německem, ten profil směřuje ve směru severozápad, jeho východ, kolem Prahy, až k Brnu a dál na Slovensko.
Tak na tomto profilu, kde jsou zobrazeny hloubky toho těch hornin, tak vidíme, že zde je takový dolík v těchto místech. Řeknu vám, že ten dolík je v severojižním směru, kdybychom ho měřili mezi Benešovem a Českými Budějovicemi. Když ho budeme měřit na tomto profilu ze západu na východ, tak je to zhruba mezi Příbramí a zde někde v okolí Jihlavy, jo, blíž mezi Jihlavou a Pelhřimovem. Čili zde existuje tento dolík, který zasahuje do zemského pláště, a všimneme si toho, že zde jsou horniny, které přes ten dolík nepokračují. To se nazývá zemská spodní kůra a ta má svoje zvláštní vlastnosti, jak uvidíme dál. Jo. Zde je to v jiném provedení a zde máme trošku barevně odlišený to, jak nad tím dolíkem, to je jinou metodou trošku, ale stejné výsledky, kterou bych řekl, tento výsledek se potvrdil od roku 1986 mnohokrát, takže je to jaksi taková skutečnost. A nedá se s tím polemizovat, že by něco takového neexistovalo. Tak zde vidíte, jak nepokračují toto zelené pásmo do toho místa, ten dolík. A to znamená, že podle toho dílku v tom zemském plášti zde chybí horniny, které se nacházejí v tom sousedství, což je ta zemská spodní kůra. Jaké horniny to jsou? To jsou granulity, neboli masív pleti, například ten lišovský práh, prachatický granulit. To jsou horniny, které pocházejí, zde z této dutiny, a dneska je máme zde na vrchu. Jsou to takzvané porfirické žuly, to když pojete na Sokolčí, jsme byli s panem Táčkem před týdnem, tak na Sokolčí jsou typické takzvané porfirické žuly, ještě uvidíme na snímku, a z této dutiny, nebo z této prohlubně, pocházejí ty horniny, které se mám nechal kolovat, a to jsou ty hadce. Hadce jsou to, když jsou to na zemském povrchu, zde když to bylo v těch místech, tak se to nazývalo dunity nebo peridotity, to znamená horniny složené z jiných nerostů, ale ten křemý hořčík tam zůstává, akorát, že na tom zemském povrchu ty peridotity se proměňují na ty hadce. Jo? Tak toto všechno z této přechodné dutiny se dostalo do horních částí zemské kůry, kde se to promíchalo s dalšími horninami, jako rulama, surama, vápencema, amfibolitama a tak dál. A vznik taková ohromná brikcie, kterou teda, jak si předběžně nazveme, kráterová brikcie, protože vulkanický pochod nestačí na to, abychom dostali dvoukilometrové tělesa, jako například Bohlenskou hadcovou step, nebo celý kopec, jako je kleť, vulkanickým a prachatický granulit a tak dál, abychom to dostali vulkanickým výbuchem z hloubky 30 km na povrch. Neexistuje možnost. No. Takže vidíme, že z těchto míst ty horniny se dostaly na povrch a smíchaly se s těma svrchníma horninama na to, co nazýváme kráterová projekce. Geologové zde označují území jižních Čech jako cizím slovem Moldanubikum. To jsem pak říkal, když studentům, jak se budu na ulici se zeptat lidí, co, jestli znají Moldanubikum, tak jsem to sám přejmenoval na Vltavsko-Dunajské prahory, aby to bylo pochopitelné. Takhle vypadají ty hadce, které se vám nechal kulovat. A zde vám ukazují obrázky, abyste viděli tu rozměrovou různost těch hadců, to znamená kousky od několika centimetrů až po
To je třeba kousek, který měří 2x2 metry v hrůlách. A říkal jsem vám o tady mohelenské hadcové stepy, to je největší, tak tady máte měřítko, to jsou 2 kilometry, tak ty úlomky těch hadců mají tady více jak 2 kilometry. Abyste měli představu o rozměrech tohohle pochodu. Říkal jsem vám, že na tom Sokolčí uvidíte ty porfirické žuly. Ty žuly jsou porfirické, se nazývají z toho důvodu, že mají takové velikánské krystaly živců uvnitř. Ten název porfir je z doby Říma, kde se stavilo, kde se říkalo porfiro antiko, některým těm horninám, takže porfirické žuly jsou žuly s ohromnými vyrostlicemi živce. A tyhle ty žuly jsou, teda pocházejí z té spodní kůry spolu s těma granulitama a tak. Čili to jsou ty horniny, které se nacházely kdysi tady dole, v těchto místech, a dneska je máme teda v těch místech jako nahoře. Na této mapě vidíte to zobrazení té hranice mezi zemským pláštěm a zemskou kůrou v mapě, kde jsou vyznačeny hloubky, takže někde ve okolí takhle zhruba po obvodu Čech ta hloubka je hranice mezi zemským pláštěm a souzemskou kůrou je kolem 30 km. Tady vidíte ten dolík, o kterém jsem vám říkal. To je jeho střed, tady v těch místech, ale tam na tom profilu je takový jako širší. Zhruba mezi tou Příbramí a Jihlavou, Benešovem a Českými Budějovicemi. Tak tady vidíte ten dolík a tohle to všechno jsou ty úlomky těch hadců a těch granulitů, které se dneska nacházejí na zemském povrchu. To znamená, vidíme je, nebo jsme schopni je vymapovat, když chodíme někde po terénu. Tak to jsme měli geologii, vteřinovou geologii v rychlosti zvukových vln v horninách. Ta nám určila ten profil. Teďka se posuneme trošku dál a podíváme se na to, co se stalo s křemenem, který vy tady můžete všude po okolí Kaplice nebo v okolí Českých Budějovic, stejná nad Vltavou, všude tento křemen najdete. A to je takzvaný šokový křemen. Šokový z toho důvodu, že ten křemen prodělal ohromně rychlej pochod, to probereme, ohromně rychlej pochod průchodu zvukových vysokoenergetických vln a změnil svoji povahu a svůj jako charakter sbírá, tak já vám tady nechám kolovat. Všimněte si těch bílejch jako lamel v tom křemeni a střídání těch průhledných částí a těch opakných částí těch lamel. Všimněte si, že někdy to je křemen nebo křemen křišťál, někdy to je záhněda. A já jsem bohužel zapomněl krabici muzeu a bych vám ukázal, že to někdy je i růženín. Takže tyto tři nerostné druhy se vyskytují v tomto šokovém křemeni. Na některých vzorcích, když si je takhle trošku natočíte a prohlídnete, tak vidíte, že ten křemen je jako štěpný, že se loupe podél nějakých ploch. A tady máte jaksi shromážděno, co všechno v tom křemeni je vidět za projevy ultravysokých tlaků. Když hovoříme o ultravysokých tlacích, tak to je minimálně 10 000 atmosfér. Měří se to v gigapaskalech, ale to, když to tak převedem, tam chybí pár stovek, tak je to minimálně 10 000 atmosfér. To je minimální hranice projevu těch šoků. Tak to, co jsem vám říkal, ta štěpnost, tak to jsou, jak se říká, jak si ve světě rovinné přetvárné prvky, ale my budeme o tom mluvit jako o štěpnosti. Je to přeměna mléčného křemene na křemen na křišťál.
tu přeměnu křemene na křišťál si můžete představit, jako kdybyste nasypali hromadu písku a do té hromady písku dali balónky, nafouknuté balónky s duchem nebo čím. A tu hromadu stlačíte, tak ty balónky zmizejí. Tak to je princip, jakým vzniká z mléčného křemene křišťál v těch šokových jevech. Pak je tady vznik dutinek v tom křemeni, to jsou ty bílé lamely, které vidíte na těch vzorcích. Ty bílé lamely, když zvětšíte, tak ty jsou složeny z drobných dutinek, kaverniček. Tomu se říká v technické praxi, třeba v čistírnách nebo takhle, když se pracuje kavitace. To znamená, ta kapalina se trhá a vytváří se ty dutinky. Tady pro nás je to důkaz toho, že ten křemen v určitém momentu se choval jako kapalina. Ještě uvidíte, jak ten křemen se volnil jak voda. To vám ukážu takové vzorky. A tohle to byl jaksi takový poslední takový trošku, když jsem si to tak nějak vzniklo hromných krystalů. To jsou ty největší energie s tím nejrychlejším kmitočtem. Protože přechod skupenství je dán změnou kmitočtu jaksi molekul. A zde jako nastaly takové okamžiky, kdy ten kmitočet jaksi měnil pevné skupenství na kapalné v tom křemeni. A pak jako ten křemen zkrystalizoval, tak vznikly ohromné v Brazílii až 13-tunové krystaly, které jsou volně vloženy jako v horninách. A poslední taková věc je takzvaný unavový lom. Ten si představte, že budete mít nějaký kvádr a budete do něj mlátit nějakým kladivem, že ho nerozbijete na první pokus. A když budete do toho kvádru mlátit třeba 4 měsíce, pořád na to samé místo, tak se stane, že to někde praskne. V těchto podmínkách toho šoku, těch vteřinových událostí, tam probíhají miliony kmitů, který ten křemen stlačují, a dochází k takzvanému únavovému lomu, které se pak projevuje jako rozdrcení toho křemene, který měl ty lameny nebo těch křišťálů a tak dále, na zase směs nějakých drobnějších zrnek. To je poslední důsledek toho. Tady máte takový příklad takového drceního, jsou tam ty šťastní lamely. A takže tyhle jevy teda se vyskytují v tom českém křemeni. A podíváme se nejdřív na tu štěpnost. Křemen jako takový, když ho vypěstujete do nějakého krystalu z vodního roztoku nebo najdete nějaké dutině v přírodě a rozbije se vám nebo jste ho našli rozbitý, tak se láme takzvaně lasturnatě, že ten lom má tvar jakoby lastury, jsou tam takové jako obloučky a v podstatě křemen je příkladem nerostu, který nemá štěpnost. Jakmile se vyskytne, zde vidíte, že se ten křemen štěpí od nějakých pravidelných ploch, tak jakmile se toto vyskytne, tak všichni do jednoho ze světových autorů, kteří se tím zabývají, říkají, minimální tlak 120 000 atmosfér. Ten křemen prodělal epizodu nejméně tlaku 120 000 atmosfér, aby se v něm vytvořila tato štěpnost. Když to pak zvětšíme do nějakých jako měřítek, tady máte tento asi tisícina 100 nanometrů, tak to je, nebo ještě to máme, pardon. Jo, tady máme, tak tento je jeden mikrometr. Na tisícina metru. A zde vidíte, jak ta štěpnost jako proniká tím křemenem, jako, že to je vlastně strukturní vlastnost toho křemene,
kterou běžný křementál nemá. Takže to je jednoznačný důkaz těch vysokých šoků, nebo těch vysokých tlaků. Tohohle šokového křemene najdeme místa, kde jsou tam ty lamely, které si vysvětlíme. A tady si všimněte, že je takové pásmo, jakoby nějaké větší lamely. A mezi těmahle, tady v těchto místech, v té lamele jsou zachované tyhle ty starší lamely. A tadyhle v těch místech jsou vymazané. Ty lamely, jsem vám říkal, že jsou složený z drobných kaverniček, z drobných dutinek. Co se stalo? Tady máme tam zase znovu ten mléčný křemen s těma dutinkama a v těchto místech vznik křišťál. Čili ty kaverničky tam zmizely a zavřely se působením tlaku, který vytvořil tyhle ty mladší lamely. Jako. Ten tlak neměl stejnou úroveň všude, ale v těchto místech ta úroveň byla nejsilnější a tam ta původní stavba zase byla vymazaná. Čili to je příklad tvorby šokového křišťálu. Že z toho mléčného křemene. Protože mléčný křemen, protože má hodně těch dutinek, tak je bílý a stlačením ty dutinky zmizejí a ten se stane zase průhledný jako křišťál. Tady to vidíte na jiných vzorcích a tohle to vám ukazuju z toho důvodu, abyste viděli, že těch směrů je řada. Tady to je pak jako odlišeno směrově. Takže ten šok tímhle vzorkem prošel nejméně 8krát v různých směrech. Ten důvod je ten, k čemu se dostáváme, že tam procházela šoková vlna a docházelo k ozvěnám, odrazům, globení a všelijak se to vracelo. To uvidíte na jiných ukázkách ještě. Takže ten šok, protože ještě si to pak vysvětlíme, přetrvával třeba několik minut, tak se opakovaně jako vracel a tvořil ten křemen tu stavbu, takhle, jak ji vidíte. Tak jsem vám říkal o tom šokovém křišťálu. Tak to bylo, já jsem si to odvodil na těch vzorcích a pak jsem se dostal k článku, který byl starší o 2 roky, než jsem si to takhle odvodil. A to kanadští a američtí autoři pozorovali v zrnkách křemene okolí meteoritického kráteru Ries, který je v západním Německu a má v průměru asi 22 km. A v okolí kráteru meteoritického v Arizoně, který má asi 1,5 km v průměru. To jsou dva krátery. Ten meteoritický kráter v Arizoně spadnul do pískovců, takže toho křemene tam hodně. A v tom Riesu byly žuly, takže tam se taky ty pozorování dají provést. A co bylo vidět? Ty drobné uzavřeninky, jak jsem vám říkal, o těch baloncích na té hromadě písku. Zde v nějaké vzdálenosti od toho středu toho kráteru jsou jako normálně přítomny. Pak v těch bublinkách zmizí, teda pak v těch jakoby kavernách zmizí volné bubliny a pak jaksi blízko toho středu toho kráteru zmizí i ty kaverničky, čili vznikne šokový křišťál. Ty autoři to tak nenazývali, protože neměli k dispozici velké vzorky, jako my máme tady v Čechách. Oni to pozorovali na mikroskopické úrovni. Pro oba případy to bylo stejné. No a okalibrovali to laboratorně, takže zjistili, že ta hranice toho úplného vymizení těch bublin v tom mléčném křemeni je zhruba kolem 120 000 atmosfér.
Takže ten křemen, jako ta hromada s těma balonkama se stlačí, ty bubliny zmizejí, tam, co tam bylo, nějaká voda nebo malý ty kapalný, to se všechno v tom křemeně jako ztratí a vznikne čistý křišťál. Takže vzorky, které jsem vám nechal kolovat, ukazují, máte průhlednou lamelu, opakní lamelu, průhlednou, tak takhle se to v tom křemeně takhle střídá, čili místo stažení, stlačení, místo roztažení. A ten minimální tlak, k tomu je těch 120 000 atmosfér. Kdyby někdo se chtěl něco zeptat, nebo mu nebylo jasný, tak já to zopakuju nějak třeba. Beru postupně jevy, které byly doloženy a potvrzeny v meteoritických kráterech ve světě. Přitom, jak jsem vám ukazoval tenhle výmaz, tak tenhle jev, že tady zůstanou zachované ty starší jako lameny nebo pásma v tom mladším, tak v těch mikroskopických ukázkách byl zase posuzován v meteorických kráterech na mikroskopické úrovni. Tento jsou obrázky z těch prací. Když se to vyleptalo, tak je vidět, jak ty starší lamely vždycky, ty novější, to jsou ty lenty jako pásma s tou zvýšením leptání. A v cizím, oni to nazvali jako sloupkování, pilaring, teda Japonci a Američani. No a my to máme jako v tom velkém měřítku. Tady to je vidět na různých vzorcích z Čech, teda z celých Čech, to znamená ze západních Čech, z Krušnej hor, z Ohře a z jižních Čech a tak dále. Takže to je běžný jev v křemeni, v českém křemeni, teda na vás. Tohle to je takový video, kde jsem složil snímky a postupně se tam zvětšují ty bílé lamely, o kterých hovořím, a je vidět, jak ty jednotlivé lameny, jak jsou složeny z různých dutin, někdy menších, někdy větších, a postupně se to přibližuje a vrací, takže vidíte, jak ty pásma bílá, že jsou složeny z těch bílých dutin. V žádném případě se to nějak neprotíná, neposunuje, jak by bylo třeba, někteří geologové tvrdí, že to může být nějaký tektonický jev, to je znovu nějaký pohyb, nic takového tam není. To prostě šla jedna série vln, pak nějaká trošku jiná, další, a vždycky vytvořili ty mladší pásma, ale nic se tam jako na nějaké vzdálenosti, aspoň ve velikosti těch dutinek, nic se tam nehybalo, ty hornině. A dostáváme se k té vteřině zase. A teďka já jsem s tím měl, než jsem si to všechno se přežvejkal a dostal do hlavy herce a kiloherce. Herc, to je jeden kmit. No? Když to bude kmit třeba na vodní hladině, tak to bude jedna vlna. A když to budou vlny, které jdou jako tím tělesem prostupují a stlačují a postupně zase se to hned uvolňuje, tak tím se říká podélné, tak je to jedno stlačení, jedno uvolnění. Což je tady vidět trošku na tom obrázku, tak když si všimnete té žluté částice, tak ta se pohnula ze své jakoby rovnovážné polohy až sem. A teďka si všimněte tady té modré, ta byla pohnutá, ale pak se vrátila a tady vznik ohromný rozestup, který je větší než v té původní poloze, čili stlačení, roztažení. To se střídá v těch vlnách, jo? Čili to je vlnění a stlačení a roztažení. Protože tam působí dvě věci, a to je
přitažlivé a odpudivé síly. Přitažlivé síly jsou to, co drží látku pohromadě, aby jsme ji neroztrhli. A odpudivé síly jsou to, co brání, aby jsme tu látku stlačili jako přes nějakou mesu. Čili jen ty dvojí síly působí, že když tím prostředím prochází ta stlačující vlna, takže jakmile přestane působit a skočí boku zdál, tak to vystřelí ty částice naspátek těma odpudivýma silama. To je příčina těch tvorby, těch trhlinek v tom křemeni anebo ve vodě. Ta kavitace vzniká tímto způsobem, že odpudivýma silama se ta látka jako roztáhne. A to máte v pohybu, tak se všimněte, ten puls vychází vždycky zleva a ty pružiny znázorňují ty přitažlivé a odpudivé síly, čili ty pružiny to držejí, aby se to nerozjelo úplně a zase, když přestane ten tlak působit, a když ta vlna jede, jo, tady vidíte, jak jede vždycky, tak když ta vlna jaksi přestane působit, tak se to vrací jako naspátek. Tak to se děje v těch křemenech. Využívá se to v technice, v tom ultrazvuku takzvaném, a anglicky se to nazývá kavitace, nebo cavitation, ale česky tomu říkají kavitace. No, já tomu říkám dutinkování, aby to bylo jako nám smyslově blížší. A tady uvidíte na tomhletom, jak se to projevuje v technické praxi. To znamená, ta voda je čirá normálně, jo? To je původně čirá voda. A začnou se tvořit ta bílá pásma opakní, protože tam vznikají ty drobné kaverničky, které jsem vám ukazoval. A se sílící energií toho ultrazvuku, ultrazvuk je to, protože těch kmitů je tam víc než 20 000 za tu vteřinu. Jo? Těch herců je tam víc než 20 000 za tu vteřinu. Tak tady vidíte při tom sílícím energii, jak se to začíná jako organizovat do takových struktur kolem toho válce. A to už je, jako vznikají ty naše bílé lamely v tom křemeni. Na ten ultrazvuk se používá, na to šíření těch vln ultrazvuku se používá, tomu se říká Schlierova metoda, ale v podstatě nějakým usměrněným světlem se zobrazí místa stlačení a roztažení v tom prostředí, kam jako, které ozvučujeme nebo ozavřujeme tím ultrazvukem. No? Takže tou Schlierovou metodou vidíte tady, ta pásma bílá jsou to místa stlačení a ta pásma tmavá jsou místa roztažení, což je teda opak z hlediska barevního, ale princip stejný, než my máme v našich křemenech. Jo? Čili my tam máme ty pásma bílá jako roztažení a ty pásma tmavá jako pásma stlačení. Ale vidíte ten princip, který je tam zachovaný, jo? Jak šly ty vlny, zde to roztahovalo, vedle vznik průhledná záhněra nebo křišťál, tam to stlačovalo. A zmrzlo to v tom okamžiku, kdy ta energie, to vlnění, který tam to klesla a prostě změnilo to vlastnosti toho křemene, že už neměl charakter ty kapaliny, aby se mohly tvořit ty kaverny. Příčina těch různě směřujících lamel jsou těmi ozvěny různé na těch rozhraních, takže si všimněte, jak to prochází různými směry. A v celku pak je to snadné vysvětlení, když se podíváte na takhle nádherný výchoz křemene, to je celá skála, je tam, na které je postavený kostel. A kde to je? Pleištejn v Německu. 15 km západně od Tachova. To byl můj tak největší objev v tomhle oboru. Ta skála, na kterou mě upozornili laici, jenom tak jsme jeli kolem a říkali, hele, tam je nějaká skála, tak se tam podíváme. Tak tady máte ty kavitační lamely, takzvané v ohromných rozměrech, v různých směrech. Neexistuje jiné vysvětlení. Krystalizace, pohyb
nějaké tektonické něco. Protože jsou další jevy, kterým se dostaneme. Teďka vás trošku budu namáhat zase. Jak jsme se bavili o těch rychlostech v tom prvním profilu, tak jsme tam říkali za vteřinu 8 km. Třeba jo, tam v tom zemském pláště nahoře 2 km za vteřinu. Křemen jako takový, rychlost zvuku v křemeni je 5873 metrů za vteřinu. Jo? Čili teďka tady brnknu a do křemene, bych tady měl prostě rouru křemenou a pořádně mi to, tak za vteřinu to budou slyšet 5-6 km tady od nás. Takhle rychle v tom křemeni běží ten zvuk, nebo ultrazvuk, nebo cokoliv, ten pružný impuls. A to je strašně důležitý pro to, aby jsme chápali teďka, co budu dál povídat. Protože když budu mít jeden kmit pouze, to za vteřinu jeden kmit, tak ta vlna bude dlouhá 5873 metrů. Jo? Když budu mít jenom jeden kmit. A když budu mít, když zjistím, že těch kmitů bylo třeba několik milionů za vteřinu, tak ta vzdálenost bude nějakých těch zlomků těch milimetrů. No? Takže když já zjistím zlomky milimetrů v křemeni, vzdálenost těch vln, který poznám podle těch bílejch, tmavých, tak vím, že tam byl nějaký kmitočet, který teda můžu na základě tadyhle toho grafu odhadnout. Jo? Čili tady je konstanta těch kolik tady máme, 5570, pardon, tohle to je v různých materiálech různě. Tak 5570, takže nahoře máme velikost vln, čili když ty vlny jsou hrozně malý, tak ten kmitočet je hodně velký. Když ty vlny jsou jako velký, jo, metry, tak ten kmitočet je malý. Ten ultrazvuk, ta hranice asi těch 20 000 kmitů za vteřinu. No a se vrátíme ještě malinko, aby jsme si to ozřejmili takhle. Takže tady vidíte, že ty vlny, které jsou poměrně dost dálený, že ten kmitočet byl poměrně malý. A tady je opačná situace, že máme tady půlka mikrometru, máme úžasně husté ty vlny a dostáváme se ke kmitočtům tady na té straně a blížíme se ke kmitočtům, kde už je schopný ten ultrazvuk změnit to skupenství. Protože skupenství je daný kmitání molekul. Když je to pevná látka, tak to tam nebo voda, si přibližíme vodu páru, tak to v té vodě kmitá, Brownův pohyb, všichni znají, nebo se o něm učili, prostě nějakou rychlostí. A když to zahřívám, tak tu rychlost zvýším, to kmitání se zvýší a změní se skupenství. Jo? Z té vody se stane pára. To samé se může dít v pevné látce, když vemu ten křemen a bych ho tavil, třeba 1800 stupňů bych musel použít, tak změním skupenství dodáním toho tepla. A tady to skupenství je možné změnit urychlením toho kmitočtu těch pružných zvukových. A dokladem pro to jsou tyhle měření, kde vidíme velice, velice blízké vzdálenosti těch vln, čili tady se dostáváme na ten velice rychlý kmitočet. Hranice toho přechodu pevného a kapalného skupenství je 10 na 12 Hz. Čili za vteřinu to musí kmitat rychlejc než těch 10-12 Hz, aby jsme ten křemen změnili na tu jakoby kapalnou fázi. Jakmile ten tlak poklesne, tak ten křemen zkrystalizuje. To je to, co jsem vám říkal. Je to tak asi. Teďka si všimněte, to jsou z té samé skály, kde jsem vám ukazoval ten kostel. Krystaly křemene, z té samé skály. Pokud dál, tam byly ty lamely a teďka tam vidíte takový ohromný křemeny.
vidíte, je zarostlý v té skále. A tento jsou ty krystaly z té Brazílie, tento jsou menší, ale nějaký tam museli 13 tunové rozbít, protože oni byli schopni vydolovat. No. Tak původní křemen, který byl mléčný, nějaký žilný, rozlámaný, tak průchodem toho ultrafrekvenčního a vysoce energetického plnění se změnil na ten křišťál, na kompletní krystal. Pochopitelně tam proběhly chemické změny. Tady vidíte lamely v tom růženinu. Je to daný ten růženin tím, že malá příměs boru usnadní krystalizaci nerostu, který se nazývá dimortierit. To je křemičitán boru, který vytvoří malá submikroskopická vlákinka, růžová, a zbarví to ten růženin. Tak proto ten růženin se nachází v situacích mimo pegmatity. Tamhle Pavel by mi to věnoval vzorek posledně, kde to bylo někde v rulách nebo ve svorech. Takže na tento vzorek se pačit se sedlet taky mimo jakékoliv pegmatity. Vzniká záhněda. Že záhněda, tam zase vstupuje hliník do břišky toho křemene. No a takhle vypadá pak vlnění. Tato jsou dvě čisté podoby. Tato vlnění, které stlačuje, roztahuje ve směru šíření těch vln. To je takzvané vlnění příčné. A ty dvě vlnění se všelijak můžou jaksi kombinovat a měnit v závislosti na tvaru těch těles, kterýma procházejí, takže vznikají vlny, tam jsou jmény Rayleighovy vlny, radiální vlny, které procházejí válcem, to jsou příčné vlny, které procházejí taky nějakým válcovým tělesem, a tyhle ty podélné vlny jsou rychlejší než tyhle ty příčné. Takže tady je to vidět trošku naznačeno, jak ten střed toho válce předbíhá ten okraj, který se vlní. No a takhle to vypadá na skutečném případě, zase z toho Playsteinu, to, co jsem vám sliboval, a to je vlnění křemene na skále. Kde jsou ty lamely? A kde jsou ty krystaly? Jo, čili ten křemen se choval jako tekutina a tadyhle to jsou povrchové vlny, protože ty kombinace, vznikají právě při povrchu těch těles. Tady taky vidíte při povrchu a při středu to má trošku jiný. Takže tamto jsou povrchové vlny, uvnitř toho křemene jsou ty lamely, co jsem vám ukazoval. To měřítko tady vidíte a tady to vidíte, jak se to kříží, jo? Jsou to dva směry. Každé to těleso, to jsou v podstatě krystaly křemení, jo? Každý ten krystal, ten povrch má svůj nějaký směr trošku a tak dále. No a takhle to vypadá pak na přírodních vzorcích, nějaké takové, to bylo něco takového jako podobného těm válců, takže od těch okrajích se to začíná drobit, tomu, to je tam poslední, to je ten unavový lom, to znamená to, že bouchám tím kladivem do toho bloku 4 měsíce a tady uvnitř ještě zůstal ten původní ta záhněda nebo křišťál. Pak ten unavový lom vysvětluje takové drcení třeba granátů ze železných hor, že ten tvar jako zůstává pořád jako kulatý a vnitřek je rozdrobený na množství drobolinkých zrneček. No, to jsou další příklad. Tento je z blízkosti k Tiše. No a tadyhle to, když skrneme tu první část, tak štětnost asi 12 000 atmosfér a tvorba toho skla je zhruba 500,
500 tisíc atmosfér. Tak, teďka k tomuhle všemu potřebujeme, bylo tady 10 tisíc, 100 tisíc atmosfér, tak k tomu potřebujeme ten zdroj. Tak už jsem vám, už kráterovou brekci jsme v celku vyřešili. Vyřešili jsme přechodnou dutinu, ale já vám ji ještě přiblížím. A teďka se podíváme, jestli tady máme ostatní znaky, aby jsme řekli, že Čechy jsou starý meteoritický kráter. Tak co se děje, když dopadne meteorit? Je to tady přiblížený na kapce toho Fridexu do mlíka. Chcete přestávku? Ne. Tak tento je kapka Fridexu, která míří do mlíka. To kolegové stejně lezitavu nad tím bádali a s tímto jim přišlo jako nejlepší. A filmovali to kamerou, která se používá na tzv. Crash testy. To je krásný český slovo, to bylo taky ty bourání těch aut v laboratořích, kde se zkouší, co ta karoserie vydrží a při jaké rychlosti, jak se to tak ta kapka, když dopadne, tak se takhle zaboří do toho mlíka, teda do té tekutiny, a nebo meteorit se takhle zaboří do zemské kůry. To je jedno a to samé. No a vznikla ta takzvaná přechodná dutina, protože přechodná se tomu říká, že ta dutina prostě neexistuje trvalé, ale okamžitě se začíná hroutit. A hroutí se tím způsobem, že ten materiál tadyhle kolem jde do toho středu, jako vytvoří to středovou jehlu. A tady to vytvoří ty, jako takový ten, se říká kráterová tsunami. To je vlna hodin, která jde z toho místa dopadu do stran. Tady tak daleko, dokud má sílu na to, aby bourala to okolí. A až ta síla není dostatečná, tak se to zastaví a to je ten konečný kráter. A to, co vidíte vždycky na měsíce nebo někde, tak je prostě kráter a uvětře je malý kopeček, tak ten kopeček je zbytek té kráterové jehly a ten kráter, ta velikost, tohle to. No, takže menší těleso, to jste viděli, ta kapka, jak byla velká. Malé těleso, relativně, udělá poměrně velký kráter. Zase jsme u vteřin a to kvůli rychlosti toho tělesa. Protože na Zemi minimální rychlost dopadu je 16 km za vteřinu a maximální rychlost 72 km za vteřinu. Za těchto rychlostí, jako když přiletěl Čeljabinský meteorit, tak hladina vzduchu je jak beton. Pro ten meteorit. No, to okamžitě se to rozbije. Vytloukalo ty skla, ta zvuková vlna z toho výbuchu nebo z toho místa, kde se to rozbilo jako tím prvním nárazem do té atmosféry. Tak tyhle ty rychlosti působí, že dávno podle nejnovější družice GOCE si to vyslovují dobře. A to je nějaký nejčastnější tíhový pole Země, jako geoidů, a z toho oni počítali anomálie. A řekli si, my vyzkoušíme, že to je dostupný pro jakýkoliv místo na Zemi, my vyzkoušíme, jak vypadají meteoritické krátery. No, to byl doktor Kopočník z Ondřejova, pan Kostalecký z Technické univerzity v Plzni, tam vymyslel tu proceduru matematickou. A dali tam Čechy náhodou, jenom tak já nevím jako proč, protože se mě neptali nebo tak, ale dali tam Čechy a já musím říct, že Čechy jim vyšly nejlíp. Jo? Tak mi to pak poslali, protože takhle dokonalý kruhový tvar nedostali nikde. U těch nejznámějších, největších nedostali nikde tak dokonalý kruhový tvar, jako mají Čechy. No a když jsme to pak jako trošku jako zpracovali, tak nám vyšla více kruhovitá struktura, tomu říkají anglicky, se tomu říká multiringová pánev.
A tady vidíte, to uspořádání zasahuje pod Alpy. Takhle ty Alpy jsou tady takhle jako vykousnutý, geologicky to má to. A ty nejzdálnější jakoby místa toho vlivu, nebo kde ještě to vidět, tak je až k Lipsku a takhle. Tady to jde ještě pod Karpaty, no, takže Bratislava, tak to ještě v rámci českého kráteru. Teda. A všimněte si toho červeného kruhu. To je místo té dutiny, jo. Čili máme tu přechodnou dutinu, máme tu ringovou stavbu, máme kráterovou vepsi, máme šokové jevy v křemeni. A já nevím, jestli by se tady někdo našel, kdo by se dneska nepodepsal po český kráter, tady jako od vás. Na rozdíl od mnoha geologů v Praze. No, ještě teďka můžeme trošku jít po takových srovnáváních dalších trošku. A tady jsou příklady takhle takových různých, jako jak ta kapka tam pulzuje a takový. A já to dávám z toho důvodu, že jak je tady dobře vidět ta středová jehla, pro ten útvar Čech ta středová jehla dosáhla patrně výšky 120 km. A byla by vidět z Paříže, ale nebyl pozorovatel v té době. A časový asi kdy? 2 miliardy let. Před 2 miliardy let. Ještě neměli daleko. Takže rozměry toho tělesa asi? 15 až 20 km, takový odhad. A kráter má průměr asi tam ten, co byl vidět na tom snímku, asi 300 km. Ten původní, jo. No, tak tady jsou vidět ty valy, to jsou takové ten val toho zhroucení. To vám ukazuju, kde to tak krásně vidět, protože tenhle kráter Mjölnir v Severním moři je 35 milionů let starý jenom. A takhle pak je srovnání třeba takového tíhového obrazu z jiných metod Čech a kráteru, který měl vyhubit dinosaury, který se nachází na Jukatánském polostrově, nazývá se Chicxulub. Tady jsou vidět spousta podobných věcí, a včetně takzvaných, tady to vidíte, roštípnutých zlomů. Jo. Tam, jak to spadlo do té zemské kůry, tak tam byly starý zlomy a prostě, když to se trefilo nějak jako blízko, tak se ten zlom rozevřel roštíp. A to tady u nás v Čechách je to, co se nazývá Blanická brázda. Jo. Tak to je starý roštípnutý zlom ještě z doby právě toho dopadu. No, tak to je srovnání těch tenhle ten Chicxulub, to je asi těch 65 milionů let starý. A tady takový ten val, to v Čechách ještě, Čechy jsou hodně setřený, pochopitelně, ale ještě nějaký ty věci pořád tam jako podobný můžeme trošku vidět. No, tady jenom vidět, jak asi to vypadá, kudy, jak To je kvůli tomu, aby bylo vidět, jak tam ty úlomky v tom kráteru se třeba pohybujou, že se to pak rozptýlí všude možně. No, tak to. A to je to stáří. To jsou drobolinké nerosty, kterým se říká zirkon. To je křemičitá zirkonia z TRSIO 4. A to jsou mikro zlomky milimetrů, ty krystálky. Nebo někdy můžou být v Plešovicích velký až 3 cm, ale takový se neměří, se hledají ty malý. A ten, když vyroste, zkrystalizuje, tak sobě uzavře uran a olovo, a to mají svoje izotopy, čili nějaký rozpadový řady, a podle množství těch izotopů se pozná to stáří. Hodí se to právě v takovýhle období, ty 2 miliardy a tak dál. Takže tady vidíte, jak vypadají stáří v českém masívu, to znamená tady někde těch 5 milionů let. To jsou tady to jsou starohory. A tadyhle, to je patrně stáří toho českého kráteru, teda podle zirkonů a podle nejstarších usazenin, protože už starohory, to znamená to, co tady fialově, už vyplnilo jaksi obrys, nebo až respektují obrys při usazování, respektují obrys toho kráteru.
ty usazeniny jsou asi tak nejméně 2 kilometry mocný, jo? Takže to je vlastně, s tím se začal vyplňovat původní kráter a tento je jeho zbytek, teda v těchto místech tadyhle pak těma pozdějšíma pochodama zlomy a to ještě přišlo horotvorných těch takzvaných fází hodně, tak to bylo jako vyzdvižení a už to tam dneska nemáme. Ty usazeniny toho těch starohor jsou charakteristické horninama, které se nazývají bulížník, krásné české jméno. A když půjdete v Praze do Šárky, tak tam celá Šárka, ten kanion je v bulížnících. A to jsou takzvané gejzírity, to jsou usazeniny horkých břídel, které proudily těma starohorníma usazeninama vlivem zbytkového tepla v tom kráteru. A je taková jedna zajímavost, že v tom je první život a první skameněliny v Čechách, čili to jsou skameněliny, které můžou být staré těch 2 miliardy let. Jsou takové bakterie, synobakterie, a tvoří takové kolonie, nachází se to v těch bulížnících. A na to je celosvětový jako výzkum, že ty kráterové díry, že byly hluboké, tak třeba ty 2 kilometry nebo kolik, tak chránili ten život, bylo tam teplo taky, tak chránili ten život proti vlivům kosmického záření a tak vlastně, že v těch dírách se život začal rozvíjet před těma miliardama let a tak jako. Takže my to taky tady takhle máme pěkně v těch usazeninách v tom kráteru. No, jsou tam tento šokový křemen z těch usazenin jako takový zrno. Takže už vidíme, že ten kráter tady existoval. A teďka se podíváme, nebo vám ještě vysvětlím, současný tvar Čech. To už není ten kráter, ale ten kráter na to měl vliv. No? Takže takhle lidi si řekli český kráter, podívali se na mapu a viděli hory, Krkonoše, jak se to všechno tam utíhl, šumová kolem dokola, ale to není ten původní kráter, to je vliv toho kráteru, ale já vám vysvětlím, jakým způsobem. A vysvětlím vám to na takovém modelu, kde je vidět, že když vlastně budu mít tento jako model zemský kůry tady ve střední Evropě, a ten model byl původně jako špercový a teďka ho začínáme tadyhle, takhle posunujeme tu jednu stranu, takže jakoby deformujeme. A vzniknou zlomy, uvnitř toho modelu, který napodobují, jak by se chovala zemská kůra, kdyby tam nic, jako kdyby to bylo takový jako stejnorodý, jo, všude. No a tam je nějaký začátek trošku pokročilejšího. A teďka se podíváme na to, když ta kůra zemská nebude stejnorodá a bude se deformovat, tak tady vidíme takový první pokus, jeden. A to vidíte, že to je, jako je tak jako napodobený pevný těleso a ta zemská kůra kolem toho tělesa jako takhle udělá takovou jako podkovu ve směru šíření toho tlaku, ale to těleso zůstane jako pevný, to se moc nehejbe. Jo? Takže to je takový první případ a když to uděláme nějakým větším měřítku, Tak vidíte, jak se tady zase udělá jiný tvar. Tady jsme měli jakoby podkovu. Tady máme takový jakoby čtverec. No a zase to pevné těleso o rozměru Čech, teda, zase jako se s tím nic moc nedělo. A ty všechny zlomy se udělaly takhle po tom obvodu. No a tento je plastická mapa Čech, kde jako jsme schopni vytušit ten kosoštverec, no, takhle. A všimněte si, že ty pohoří jako to takhle lemujou, tady je ta Šumava a tady je ten pevný vnitřek. Tady se to tak trošku přes něj hrne, takhle to tady vypadá takhle na tom modelu. A teďka se podíváme na geologickou mapu Čech a tady si všimneme zlomů. Tak si všimneme tohle zlomu, které je souvislé. To znamená někde od Jihlavy kolem Prahy, tady přes Železní hory,
kolem Prahy, Příbram, až tam ke Gdyni. Tak je tady taková podkova. No a pak tady je taková jakoby větší podkova, která prostě trošku se sem tam jako tříští, ale pořád ji tam jako můžeme vidět. Tak to je takový základní prvek, který můžeme srovnat přímo s tímhletím případem. Jo, toho tí vytvoření té podkovy v tomhle modelu. Na konci. Necháme trošku dojet. Jo, takže tady vidíme, jak se to hrne přes ten okraj. A pak se ty zlomy takhle stočej kolem dokola. No a tak na tom závěrečném snímku pak je vidět ta podkova kolem toho pevného tvesa. No a to můžeme srovnat s touhle geologickou mapou teda. Jeden kolega z Akademie věd kdysi to kreslil už do geologických map, ale byl nepochopen, což se stává. Ale měl pravdu. Takže. Ale nikdo nevěděl, proč tomu tak je, až tohle to vlastně přináší to vysvětlení. No a současná situace je taková, že tohle to je družicový snímek Čech, to byl první snímek, který když se začalo zase znova o Čechách mluvit jakoby o kráteru. A tady jsou vidět kóty, čili pohoří, z toho důvodu, že to je mapa, která ukazuje hlavně lesy. Jo? A čili je vidět, a tady je vidět, jak kus třeba toho kruhu chybí, ale někde ty hory jako slušně takhle kolem toho kráteru. Tady si všimněte toho vykousnutí v těch Alpách. A tento je tíhová mapa, ještě než se spočítali ty anomálie, tady zase jsou Čechy a tady je ohromný zlom, který utěl ten kráter na tom jihozápadě. Proto je tam ta Šumava a Pavel Ptáček sbírá takový horniny porfiry, ty vznikly současně tady s tím zlomem. Tady se nacházejí různě podél celé té oblasti až Vimpersko a se na to. Tak to byl takový ohromný zlom, který v Permu utěl kus toho kruhu. Proto tady máme takovou tu asymetrii, o které my jsme dřív si mysleli, že tohle to je vlastně ten původní, ale ono vidět, pak jsme viděli, že to bylo větší. A tady je to useknutý, jak je vidět ty zlomy, to useknutý tím ohromným zlomem. 220 let milionů starým. Takhle to pak vypadá na geologické mapě, čili zase tady vidíme to porušení té stavby. Tady je vidět, jak ty mladší jednotky, třeba křídový útvar, ta doba, kdy běhali dinosauři před třetí horama, tak jak to respektuje a jak se to přizpůsobuje všechny možné i v těch Alpách, tady ty usazeniny se to přizpůsobuje jako tady tomu původnímu vícekruhovýmu, tady vícekruhově pánvy. No, ta prezentace, protože, jo. No, asi nepustím, že to nemám to. No, tady bych vám měl ukázat, jak se to stlačovalo od toho severovýchodu na tu bariéru té Šumavy. A vlastně proč máme tady takové to nakupení na tom severovýchodě, protože ten tlak šel tímhle způsobem. Jo, tady je to vidět na té plastické mapě, to hrnutí jako trošku, a tady je vidět ten zlom nebo to pásmo té Šumavy, o který se to všechno opírá, a proto ty podkovy jsou zakotvené jako na té Šumavě. A jaký je důvod, že to šlo o to? Důvod toho zpevnění, toho, proč se to chová jako pevný, je nesmírný množství těch žlutých hornin, které vidíte tady. Jsou takový hodně jednozený žuly, bílý, říká se jim aplity, krásným českým slovem, a plus je řecky, latinsky jednoduchý. Takže to je křemen živec, takový jednozený horniny, které to všude pronikly
a zpevnili ten celý kráter na to, protože se to tak dneska chová pevně. A tohle to je taková animace, kde vidíte, jak to zachne, tak se prostě, to jsou ty ultrazvukové nebo ty pružné vlny a pak ještě nějaký další. A dostávám se ještě k jednomu, abyste dostali představu o těch energiích ještě z trošku z jiného trošku strany, takhle z jiného pohledu. Tak když ten ultrazvuk, tam jsme na těch částicích viděli, že ona se vychýlila a vrátila se právě na svoje místo. A když tam působí hodně dlouho, tak ta částice se postupně začne stěhovat. A v kapalinách nebo v těch, co se tomu říká ultrazvukový vír, a ten vysvětluje jevy, který asi po celý 100 let nebylo vysvětlení. A to jsou skla v meteoritických kráterech. Rutherford je 2 miliardy let zhruba starý kráter, druhý největší, kdybych Čechy zařadil, tak ten je v Jižní Africe. Ale to jsou skla. Ale skla, který mají úplně stejné chemické složení jako tahle hornina, nevznikly tavením, protože tady nejsou žádné jevy, které by ukazovaly na to, že to byla tavenina, to znamená krystalizace a tak dál. A v těchto sklech jsou ty úlomky těch hornin. Jo? Čili tady působil ten ultrazvuk, který z té horniny udělal to sklo těm rychlým, ultrarychlým kmitáním, udělal to přechod toho skupenství. A ty úlomky v tom začaly se postupně stěhovat ve shodě s tím ultrazvukovým vírem. No a to jsou snímky tam z Jižní Afriky. Takhle si všimněte to jsou zvláštní druhy vlnění, to bychom pak, když si porovnáváme ty typy vlnění, tak jsou ty povrchové vlny, které se šíří po rozhraní, tak má jaké svoje jméno, tak si všimněte, jak ty žíly jdou takhle všelijak. A to je takový krásný lom, to je taky vidět. No a v Kanadě, to je třetí do té party by byl, tak ty žíly jsou dlouhý někdy až 11 km a mocný až 500 metrů. To znamená, to je ta ohromná rychlost za tu vteřinu a ta energie je vložená do toho cíle. Táborská granátová skala je podle mě jednoznačný důkaz přítomnosti těch takzvaných. To pseudotachyl znamená sklu podobný, nebo jako tak, jako, že tachylost je jako tavený nebo sklo a to pseudo je jako, že to je nějak podobný, tak to nazval kdysi před těmi 100 lety geolog v té Jižní Africe. A ta táborská skála je teda překrystalovaná, to znamená, že tam pronikaly roztoky, které rozpouštěly a znova krystalizovaly jiné minerály za nějakých větších teplot. Tam vznikly ty granáty. No a pozná se to, že to složení je stejný těch úlomků, jak to v okolí, protože kdyby se to tavilo, tak se taví třeba dřív křemen a živec než to zbytek a tak se vždycky při tom tavení nějakým takhle výběrovým se to chemické složení posune a tady ne teda. No i malenice. Pak je taková věc, jako že jsou některé žuly, takže prostě jako změkly prostě úžasně rychle a takhle se to zaformovalo. No a ještě k tomu zbytkovému teplu jsou nerosty, které tady máme, tento vzorek, který máme díky Pavlu Ptáčkově, muzeu krásný. To je nerost AL2 SiO5, čili hliník, křemík. Nazývá se kyanit, krásně modrý, cyanos je modrý, jo. A je to z Moravice. A dokládá ten impaktní oběh těch horkých vod. No a protože když se podíváme na Čechy, tak to jsou výskyty těch kyanitů po celých Čechách a to taky docela dobře sedí na tu kovovou stavbu.
kuželové cvištění. A dostávám se na závěr přednášky a tohle pána, nevím, jestli znáte, ale jestli neznáte, tak vám řeknu, že to je Galileo. A jemu patří konec mojí přednášky, protože Galileo si sestrojil dalekohled v roce 1609. Podíval se na měsíc. Na měsíci uviděl tohle na rozhraní světla a stínu. A tady v textu řekl, že na měsíci pozoroval takový útvar, který je podobný Čechám. Kdyby jsme se nedívali z hodu a ty hory kdyby byly ještě maličko jako výraznější. Ale nicméně v tehdejší době to posloužilo k tomu, že Galileo řekl, že Země není nějak výjimečná, že na Zemi jsou stejné útvary jako na ostatních tělesech sluneční soustavy, čili že je jedním z normálních těles sluneční soustavy. Není to střed sluneční soustavy a tím vlastně jako to byl poslední hřebík. Takže pak papež zavřel Galilea a zakázal Koperníka, když byl už 80 let vydaný. A takhle. No. A proč se Galileovi hodili ty Čechy, to ukazují ty středověké mapy, protože on nenašel žádné jiné místo na zeměkouli, které by mělo, prostě ty Čechy se mu tam hodili před 400 lety. No, takže to je taková tečka za mojí přednáškou, děkuji vám za pozornost. Tím teda do dneška tvrdí teda, že jsme v Novohradských horách, jsme důsledkem teda rásně a tlaku z jihu, tak ten tlak z jihu jsem tam teda nikdy neviděl, tak jestli, jak teda do toho zapadá nebo nezapadá. No tak já na téhle přednášce jsem vám, jak bych řekl, vyložil všechny karty na stůl. No. Občas, když třeba v Praze před, na jaře jsem měl přednášku, tak jsem byl takový, jako, tak jsem to všechno dal na stůl, tak jak to je. A podle mýho teda, protože když se podívám na souvislost, že to prostě 2 miliardy let starý, pořád to jako je takhle ten tvar, tak tady není, jak to vliv toho hercinského vlastnění byl takový druhořadej. A to, co my tady máme, po čem šlapem, je archaikum. Archaikum. Jo, čili horniny starší než 2,2 miliardy let. Jo? A to hercinské vlastnění zvlastnilo sice trilobity v Barandienu, trošku to posunulo 10 km tamhle nějaký skály v českém lese, ale projevilo se to těma porfirama, těma žilama třeba, no, čili tady narostly třeba ty zirkony, které jsou malinký, tak narostly a mají stáří těch 340 milionů let, ale geologie je jiná. Jo? Takže já hercinské vlastnění považuji za jednu takovou jednoduchou epizodu, bylo ještě kadomský taky předtím, ale my tady máme archaický terén, čili víc jak 2,3 miliardy let staré horniny, po kterých tady šlapám. A zvlášť je tady v okolí Kaplice. Takže podle vás teda toto není, to, co tady je, ta morfologie, geomorfologie, není důsledkem hercinského vrásnění, ale starší je zdašená. Ne, takhle, morfologie je současná, to je daná jednak odolností nějakou proti větrání, ale těm mladším to vrásnění, to, co vytvořilo ten kosoštvarec, ty oblouky, tak to je třetí horní. To je kolem 35 milionů let.